vás tady všichni vítáme na již tradičním vrcholu pátečního jarmarku dílen. Ale ještě než přikročíme k samotnému výstupu učitelské dílny pod vedením Hany Kochránkové, tak bychom si rádi pro sebe uhradli pár okamžiků a trochu si ještě zarozjímali nad tématem 66. roční. I proto, že letos je pro nás zahájení a zakončení naposledy, tak jsme si říkali, že cítíme potřebu se s vámi podělit o to, co konkrétně pro nás znamená genius Lotyšnákovy svodky. Jsou to všichni ti lidé. Láska. Poezie. Mládí. Vzpomínky. Toasty. Roumenky. Mládí a vzpomínky. Tanec a zpěv. Ej, a já hopsasa. A tak dále. Operáda tydli, dům. Zkrátka genius Lotyšnákovy svodky vidíme všude tady kolem nás. Na tvářích každého jednotlivého člověka, který se sem vrací, na tom Humprechtu a na všech těch krásných místech kolem. Cože? Na skvěle fungující technice. Na promyšlených pořadech, které mají perfektně sedící koncept od začátku do konce, dokonale naskoušený. Na těch poentách. Na těch poentách, vygradovaných vtipech, které neustále se posouvají s každou další vteřinou. Na skvěle fungujícím organizačním týmu. Očekávání se buduje a buduje. A to ono se třeba i přebuduje. Buduje. A to jsou ty vzpomínky, které na nás budou vždy působit. Jak dlouho jste to způsobili? Ani povrzdy na něj. Cože? Anko, vezmi na něj úl. Vyženě. No, tak konečně. Konečně rozumí slovo. To je vše. My se loučíme a na to. Abyste viděli, jak si váží umělé inteligence a všeho, co napíše raport, tak tohle je tučná. Třeba kofra. Teda, on je to černá sova, ale to nevadí. Je to tučná. Tak, všimli jste si, jak letos je to strašný s těma výročíma a s těma číslovkama? No, hezky. Tak, že teda bude mít soubor Šrámku a domů někdy 60 let, to jsem si neměl představit, že tady je 55 je taky divný, ale že Honza Bílek měl před dvěma dníma 50, to je prostě, rozumíte, to už je sci-fi všecko. Akorát my, děvčátka rozkošná, učitelské dílny klientky, nám je pořád 20. Mám ráda připomenula těch 20 témat, ale já si to nepamatuju. Ale já mám na to lidi. 2002. František Halas, naše paní Božena Němcová. Já prosím vás, musím k tomu říct něco. To bylo ve Šrámkově domě a když jsem viděla, co si tady postavili milé klientky a klienti, tak to je prostě přesně to, jak seděli před těma 20 lety. Taky jich bylo 10, myslím, a prostě iluzio deja vu, no, tak. 2003, Carmen Bernos de Gastaut, Modlitby z archy. To už ale to pamatuje, to byl Šrámkův, to byl Šalcův. 2004, Charosovská literárně vědná konference. Ano. 2005, Jakub Hron Metánovský. 2006,
sobotecký proces kvůli šíření epištol Kutnohorských Karla Havlíčka Borovského. 2007 Karel Jaromír Erben, Zlatý kolovrat. 2008 Výběr ze slavikářů. To byly slavikáři tří epoch politických, kde se opakovala úplně věta, kdy si hrbáral Jiříčka, kterýho si pracující brali z ramen na rameno a všichni ho chtěli nést, a on vždycky jenom řekl, Jiřík se nebál. 2009 Marcello Dorta, Já to doufejme nějak zmáknu. A 2010 Martina Komárková, Modlitev. Ano, to bylo z obrazy Štíbola. 2011 Ivan Andrejevič Krylov, Bajky. Ano, s účinkováním překladatele Libora Milana Dvořáka. 2012 Božena Němcová, Život a dílo. Radši nic nedodám, to jsem nebyla úplně v pořádku. 2013 Emanuel Frinta, Písničky bez muziky. Ano, velký duet manželů Demlovů. Slon a myš. 2014 Daniela Fischerová, Pikantní astrologie. Poprvé. 2015 Jan Neruda. 2016 Nadežda Tolokoníková, Jak udělat revoluci. Půvabná píseň Bagaradica děva Putina pragani, Putina pragani. Tady zněla úplně jako chrám Krista Spasitele. 2017 Od šaldy k šaldě. 2018 Josef Václav Sládek, Papů, a Vladimír Holan, Útěk do Egypta. To bylo téma emigrace a vůbec běženosti. 2019 Daniela Fischerová, Velká vteřina a další minihry. 2020 a 2021 Karel Jaromír Erben, Závořovo lože. To jsem se 2 roky chystala na to, jak to uděláme v rozhlase. Dlužno říct, že to byl dobrý trénink, že se divili naši herci. 2022 Genius Lotří. Tak, všimli jste si, že Daniela tady byla zastoupena jako autorka 2x, po třetí už přijela celá živá a dokonce nám nabídla, že můžeme využít její příspěvek. Ona jediná, nebo jediná ne, ale myslím, že nejvýraznějším způsobem splnila domácí úkol, napiš něco o géniu Lotří. Já jsem se na to vybodla rovnou, ale Daniela napsala krásnou básničku a tu nám dala k dispozici. Tož řekněte, jak je to s géniem Lotří. Sobotka je běžné město. Jedno z mnoha, ale přesto první červencové noci procitne genius Lotří, aby přišel ku pomoci našim pošetilým hrám. Jaký bude? Jako vždycky. Kritický i politický. Cynický i romantický. Lenivý i náruživý. Učený i učenlivý. Hrámoškova veče plán. A pak 9. dne mumraj zmlkne, výjev zbledne, pusto prázdno v semináři. Geniové, zavřel král. A na sobotčí je tvář. Zůstane je malý šrám.
Děkujeme, Danielo. My to zařadíme do svých kronik tady. A musím říct, že ono je to strašně zvláštní, jak se to... Já už jsem to tady říkala, ale neodolám. Každý rok, když jdu kolem Krejčíkových, koukám se na ty parte a zkoumala jsem vždycky, co si ty lidi dávají za veršičky. A je to teda většinou hrozný, ale teď se dívám úplně na něco jiného, v kolika to zapadne. A zjistila jsem, že nejsem sama, že ta změna stanoviska teda je zřejmě obecná. Tak jsme se rozhodli, že Genius Loci se dá oslavit jediným způsobem, a to, že budeme recitovat známé i méně známé úryvky z díla Malého Šráma, jak jsme si navykli říkat teďka. Malý Šrám. A abyste byli trošku aktivní, abyste nespinkali, tak budete dotazováni, jestli ten Genius Loci na vás nějak má vás v moci. Takže mi řekněte, kdo to mluví teď? Neshledáváte ještě, že takovýhle sjezd je vlastně podnik velmi neprozřetelný? Orlové se sletí do slepičí posad a vejdou se do ní. Ani kosinka jí nečouhá. No tak je to jednoduché. Do toho měsíc nad řekou Sláčka. A teďka se podíváme, ještě neopustíme Slávku, protože ke Slávince jde na návštěvu. No, růžovější už být nemůže, Růženka. Smím? Já jen naskok, Slávko. Vítám tě. Posaď se. Ne, ne, ani si nesednu. Mám rozsvítit? Kombiněme. Pak rozhodně nerozsvětlu. Já se tak před tebou stydím. A Jinek myslil, že mi ještě jdeš vyčinit. Proč jsi nepřišla, Slávko? Proč? Mám si nějakou výmluvu vymyslet? Prostě nepřišla jsem. Stalo se snad proto nějaké neštěstí? Neštěstí. Ano, totiž. Totiž? Já jsem ti tak šťastná, Slávko. To je ovšem ohromné neštěstí. Je to neštěstí. Slávko, nebudeš se na mne hněvat, až ti to povím. Vždyť proto sem běžím, ani spát jsem nemohla, dokud neuslyším, že se na mne nehněváš. Ach, jak jen ti to říct? Počneš pěkně o pořádku, ale snad se přece jenom usedneš. Ano, mohla bych si sednout k tobě u okna. A pak, kdybych se tě mohla držet za ruku. Ty jsi ale citlivka, dítě. Jsem. Teď jako bys to už všechno musela vědět. Jako by to přešlo samo z mé ruky do tvé. Snad. Už tak trošku něco ví. Ne, nemůžeš vědět. Je to všechno tak podivné. Ach, kdyby mě to byl tak včera někdo řekl. Ne, ne, nepouštěj se mé ruky, Slávko. Ale řekne. Necítíš něco? Zdá se mi, že jsem sebrala ptáče
vypadlé z hnízda. Ne, myslím, necítíš-li prstýnek. Prstýnek. Já jsem ti tak šťastná. A je to zároveň neštěstí. Tiskni mi ruku hodně, hodně, jinak bych to nemohla říci. Vždyť já jsem si až do včerejška myslela, že to jsi ty, ty, na kterou si on, pan Brožík, myslí. Trochu jsem ti záviděla a trochu, ne trochu, hodně, hodně jsem se trápila, to musím říci, protože považ to neštěstí, tak se s ním právě všechno shodovalo, jak jsem si toho svého pravého představoval. A to nejhorší, on učitel hudby a já právě vždycky chtěla hudebník. A tak jsem ti jen záviděla, ale zapřisáhnout se mohu jediného z té velka jsem ti v cestu nepoložila. Proč pouštíš mou ruku, Slávko? Proč? Snad proto, abych ti mohla vyškrábat oči. Ty se směješ? Ovšem, že se směju. Ach, kdyby se na mě jen nehněla. Ale vždyť stále ještě nevím, proč. Slávko, Slávko. Ach, to už tedy raději všechno povím. Ale je to tak podivné, sama ještě pořád nevím. Když jsi tedy dnes nepřišla, pan Brožík se velmi trápil. Je po výletě, myslela jsem si, a chtěla jsem domů. Nenechávejte mne samotného, řekla. Měla jsem o něho strach. Vypadal zoufal. A šla jsem s ním, kam chtěl. Do Stehlického lesa. Bylo mě ho tak líto, že dovedu tak dobře mluvit, bylo to jako zázrakem. Pohledl na mě několikrát a už se nezdál být smutek. Pak se i usmál. Řekl nějaký čert. Měla jsem velikou radost. A mluvila jsem ještě lépe. Ani nevím, jak to přišlo. V lese jsme se vedli za noc. Nejprve to bylo jako žerté, poněvadž jsme se přitom smáli. Pak jsme stichli a tu už to vypadalo vážně. Sklouzla jsem, chtěl, abych se o něho opřela. Zdálo se mi, že se opírám o všechny silné stromy v lese. Tímto neštěstí počal. Pak tam byly dva mladé buky. Byly srostlé a objímaly se od země až vzhůru. To se nám nejdělo. Když hleděl na mě velmi dlouho. Nebylo to dobře, poněvadž v létě mívám pyhy. Já jsem z jeho pohledu strach, ale když jsem už strachem těch nedýchal, řekl náhle, že mám čtyři maličké pyhy a že se mu to líbí. A pak měl ústa velmi blízko. Ty Slávko, proč jsem se nebránil?
večer na flétnu, že to až do včerejška patřilo někomu jinému, ale ode dneška, že to bude patřit jen mně. Pískává tak krásně. Slycháš je? Ano. Zavírám okno. Slávku. Nerozumíš mi. Dojímá mne to totiž velice. Volá to tak. Vábí. Chtěla bys zatím běžet. Viď, víc. A chtěla bys zatím běžet. Ale dnes to bude patřit již mně. A pak říkal Karel. Karel? Totiž pan Broží. Vidíš, i to se shoduje. Vždycky jsem chtěla Karel. Říkal tedy, že dnes přijdou k němu známí, že budou hrát i kvartet a to také, že bude patřit i mně. Ty šťastná. Zanese tě hudbou. Je do mne tak zamilovaná. Snad na mě i něco složí. Jistě, že složí. Prý naději, že bude ředitelem půlu. Pováž. A nežádá tě pan Brožík, abys mi tohle všechno řekla? Žádal. Totiž jen tak to řekl, mimochodem, a smál se přitom. No nehněvej se, ale vidíš, skoro si myslím, že si z tebe ohavní dělal trochu dobrtě. Asi. Vykrákám mu za vlasy. Leda jen maličko, aby to nebolelo. Ovšem, že jen maličko, což bych mohla Karlovi, já, něco, aby to bolelo. Nyní mu nesmí nic říkat i příteli, když jsme se už políbili. Musím říkat, ty můj milý, snad je to klam, snad horce jen sním. Zavřuli oči, oba je zřím. Přítel, ten na smrt je bílý, směje se, zpívá si milý. Čtyřlístku necítíš, někdo nás, zdá se mi, poházel tichonce bílými růžemi. A tišeji mnohem zašeptal s Bohem. On, přítel, zachází, zašel již bezmála, kéž by se ohlédl, bych se nám uspál. Neohlédl. Zašel. Co je mu? Teď mohu už jen vylém. A kdo ji v létě miloval, ten každé ze čtyř o něch pych na památku jméno dá. Podíhy dlouho prodal dřív, než zpravou proce na ústa, pod dvojím smucem čtverých dyn, znamínek čtverový ústa. Aby provázet netřeba, až k lesům slyšíš vlaku hvězd. Tu slyšíš
ruku pozvedá, by čtyř se dotkla míst. Ty vlaku, šťastně dojedeš, co zle se viděl, pochováš. Já krásně pochovávám též, ty čtvrtá, ty se ještě ptáš. Konečně přišel ten den a Radkin jel na prázdniny. Byl všední den a přece to bylo jako neděle. Celý kraj vyhlížel svátečně a lidé pracovali v polích jen proto, že jim to asi působilo dnes obzvláštní radost. I vlak, kterým jel, byl nějaký podivuhodný, neboť lidé v polích zacláněli si oči a dlouho se za ním podiveně dívali. Tu a tam podél trati zamával někdo šátkem směrem ke vlaku. Ale Radkinovi připadalo, že celý kraj kolem radostně mává. I vlčí máky na okraji polí mávaly červenými šátky. Nad lesy rozčechrávaly se stříbrném oblaky, jak vlající bílé šátky. Nad chaloupkami vesniček stály bílé sloupečky dýmu, jak něžné oddychování dobrotivých úst. Všechno bylo takové nedělní a cítilo s ním jeho radost. V kleče by to rád doznal, v kleče by rád za všechno poděkoval. A kraj je stále známější, jeho vůně, nikající otevřeným oknem, je taková už domácí. Je to starý přítel, jehož obličej každou vrásku známe. Vousáč známý, a milí, Radkin se vyklání z okna. No poznáváš mne, starý, poznáváš? Všechny vrásky jsou vyzlaceny sluncem, kde si potok blízko jak řada bílých zubů smějících se ústech. Vlak proletěl kolem několika lip obalených včelami. Zašumělo to v uších, jako by tam podél trati stál hudební sbor s tisícem malinkatých skřipek a bubínků a spustil tuš. A Radkin jmenuje některé vesničky jménem. Radostně a vřele. Jako by známá děvčátka za bradu vzal a křestními jmény je oslovil. Dobře se na vás děvčátka pamatuje. Velmi. A to si, chlapče, vydá, který bychom málem zmeškali. Vítám tě, dům. Otec teprve nyní vyběhl na peron, je zřejmě v dobré náladě, objal jej a třikrát je políbil na tvář. A jakou si měl cestu? Tak hlava bolí? Nebolí? Přepadlí si trochu. Hlad máš snad, ne? Mohli bychom snad, nebo až doma? No, jak chceš, ale přepadlý jsi, váži se. Přepadlý, že jsem? Nebude to tak zlé. Prosím, je taková nekonečná cesta. Uzývání. Pokusil se to říci nejhlubším svým hlasem a účinek se dostavil. Jaký to máš, chlapče, hlas? To se koukněme, dáš tu bás? Bás? No. Právě, vždyť už nejsi chlapec. A teď hajdy pojedem, ať jsme už radši doma. A jak dopadlo Jiníku vysvědčení? A nějak ti do odpovědi není? My to ne. Našel v kapse vysvědčení a podal je otci. No proto, to by bylo pěkné překvapení. Rozložil vysvědčení, ale stále přesně ještě hledí na Jiníka. Bolí tě snad hlava? Bolí. Zatrolená. Ale, a co je to ta filozofická propedeutika, ne? Ale taková věda je to, já sám nevím.
Oh, Eminence toho má a neví, co je to. Není to ono Barbara Celarem de Dalí Ferioque, nebo jak je to, studente? Ano, to je ono. A takových pitomostí je celá kniha. Ale Jeníku. Přísahám, pitomostí celá kniha. Je pochodem řečeno, všude plátně vázená. Nějak zkrátka si ho to s tou vědou. A cože jste si udělali s katechetou? Jak to? No, že ti nedal lepší známku, tak asi... Snad nebyla mu dost svatý obličej. Aj. A pak je to nesmírně fádní. Aj, a cože je nesmírně fádní náboženství? Čemu pak se směješ? Tomu, jak mě vyslýcháš. Že vyslýchám? A bá, ne, nevyslýchám, ptám se prostě. Ano, ptáš se prostě. Však si tě ještě vyslechnu. Na svědomí se podívám. Děkujeme. Uvidíme. A cože vysvědčení vrátili obětivníkovi a vydal poustro z domů. A což, hodně kouříš? Pane, tu a tam. No, to je asi taky pravda. Neměl bys, neměl. Nemáš právě nejvící zdraví. Krásně je tu, co? Lesy cítíš? Je v nich letos jako v kostele. Modlit se tam možno. Zlatý rok. A zlatý rok. Jak hezky to otec řekl. Z polí vládla vůň jak z zřelého rozkrojeného chleba. Byl to jako zlatý dým znášející se nad velkým oltářem. Takový ohromný oblak zlatého dýmu, s ním se mísil modrý, kořený dým blízký k lesu. Nemohl odoletit, obrátil se k otci a řekl, tak si to hezky řekl. Modlit se tam možná. Hezky. Myslíš? Inu, ovšem, že modlit. Třeba, že náboženství bylo takovou pádní věcí. Jeník, podivně semřel ty a otci to neušlo. No, není tak zlé. Mládí je mládí a rádost sídlí s kamenou. Hluboce zeje les. Zelená studna, nahoře modré roubení. A my jsme odna. Snad ještě lidé. Nebo snad mravenci spíš. Spadli dva malí mravenci z veliké výše. Mnoho se celkem nestalo. Po tenkém stvolu vyšplhá zase mravenec, když spadl dolů. Zroubení oko nesmírné v hlubinu zírá. Kdo si tam hraje? A na co? Na bohatý vrát. Zroubení oko nesmírné pohlíží na dno. Dva lidé či dva mravenci. Není to jedno. Natrháš nebe hvězd. A přece věř, že natrháš. V boji marný, když se nevrháš, tu za dne vázneš, za dnů vázneš víl cest. A večer tisk na bradu pěst, svůj oheň čadic říš, a civíš v noc, hluchého srdce nemá stráž. Ať cesty nikam nevedou, ty jsi po nich šel a šel si rád. Těch cest se nesmíš ptát. Snad není cest, jen lidé jdou a jedna z hvězd je vždycky tvou. A z té ti zazní odpověď, až přestaneš se ptát.
když potom celé městečko zbělelo měsíčním světlem, cosi, co nebylo jedním člověkem, ale co mohlo být je dvěma úzce k sobě přitulenými, objevilo se v pastviskách za hřbitovem velhloto dlouhý stín, který se zmenšoval, až splynul s tím, co mohlo být je dvěma lidmi. I to se potom zmenšovalo, až splynulo s nocí. Přeněžný stín je strpělý, mohu jít s vám, s ním. Byť krásou vaší opilí jsem také jenom stín. Nás neznámí ten bědný klam, jejíž dějem lásky zvou. My nespášeme melodram, hru pouze stínovou. Když stín se k stínu nachýlí, tu není horkých úst, netluče slavy pozdilí, jen stíny počnou růst. Když náručí stín stínu pad, i náručí je stín, z hvězd sněží jenom mrazný chlad, já stín jsem jen, vy stín. A někde snad je bloudků dvé, ale že jim tak a keř, nevědí o hře stínové a šeptají si, věř. Však stínům střemcha nekvete, smích nezní hrliččin. Proboha, vy snad pláčete, to přece nesmí stín. Ach, netoužete zpět a ven, jen nalhou vám a nedají. Splynouti mohou stíny jen stíny splývají. Kde z kopce rameny mává větrný mlýn, tam často v měsíčné noci dvojí se zjevuje stín. Pod kopcem a zláky v oknech městečko stín. Tu dvojích kopyt nervů, tu dvojích kopyt ozvěnou podlouhý sní. Sní v sedle rytíř a sluha žalostně zní. Než se snem vyjedeš dál, vyspí se dřív. Neslyší rytíř, je nízká taková řeč. Ku hvězdám tenký se ze sedla trčí, jak z polkoty meč. Tu u nás na kopci stával větrný mlýn. Ještě tu po nich proudí ten tvojí podivný stín. Mně se moc líbí, jak Daniela v té svý básničce má tu Sobotku jako ženskou, že pohladí Sobotku. Tak si řekneme, jak to je se Sobotkou a já dám otázku, protože já mám pro vás cenu za ty odpovědi. Já mám pro vás z toho z podolského starožitnictví hodný dár. No, když nebudete vědět, dostane ho Honza k 50. Kdo si tipne, kdy Sobotka povýšila na město? Aspoň století. 1498. Ano. Ano, dobře. A jaké Čapek Sobotku, či je to město? To vím.
Ano. Básník, já řeknu špatný pořad. No. Básníků, šefců a kantorů. No, básníků, kantorů a šefců, no. Takže o Sobotce. Všechny jste Sobotka. Přicházejí, odcházejí. Já každému jinak radím. Ty si musíš přistat ráno a ty tři až pozdě večer. Proč? To ale neprozradím. Ať to poví, kdo si přivstal, co v mých očích ráno zhlédl. Jeden se tam dlouho díval, už ústa otevíral, ale říct to nedovedl. Pomohla bych, ale nesmím, taková jsem, pomoc není. Kohouti už přespívali, už mám jenom oči denní, a v těch denních už to není. Za ten jsem jak každá jiná, kdo pak za šedé dny může. Za dne vidíš i ty vrásky, i ten popel pod očima, kdo pak za šedé dny může. Za dne přejdeš, nevidíš mne. Sedím někde, v dlaní hlavu, slyším jen, že jsi přešel kolem. Přešel kolem, neviděl mě. Ještě níže schýlím hlavu. Schýlím hlavu, ale potom do hrsti jen zasměl se. Přišel kolem, neviděl mne. A až přijde za mnou večer, přijde s křížkem po funuse. Nejsem nikdy pro leckoho, ale večer teprve ne. Jen tak zdám se, všechny vítám. Jen tak zdám se, všechněm šeptám. Ale srdce mé je věrné. Z nejtajnější krásy dárek vždy jen tomu podal jsem, kdo se dívá, až to bolí. Kdo naslouchá, až mu zazní jeho srdce vlastním hlasem. Jak se díval do nebes, dlouho mlčí.
šel jedno ale, vypakal to na píšale, teď to po něm naše sosny na večere krávají. Tak to se do příště naučíme všichni a budeme zpívat pasáček, jo? Aby jsme zbytečně si nedráždili. Občanček na oboru hledátelů. Občanček hledátelů. A teďka, jo. Teď si dáme básničku, teď už poslední čtyři zamávání Sobotce. Tahle ta básnička je velmi krásná a je to báseň pro grafiky. Je to báseň především pro Zdenka Mlčoka. Myslím, že ji ilustroval taky. Měsíc na náměstí. Tam v Sobotce na náměstí pruské koně z kašny pily. Teď z té kašny v noci pije bělohřivý měsíc. Přestane pít, zdvihne hlavu, aby viděl, kdo a koho vyprovází domů. A když měsíc kašny pije, bílá černá městečko je, bílý ostrov k nebi pluje, kolem černá krajka. Černá krajka pro milence, kamarád však vyprovází přes ten bílý ostrov. Vyprovoď a zavři vrátka, rozluč se a postuj v okně. Ten poslední vyprovodil, pak už nejde nikdo. Teď jsme spolu, kašno, sami. Ty mi můžeš tiše zpívat. Já to vymaluju. Břitkých jiter jen kašna šplíchá, když odjíždíme. Tím prvním vlakem snad nejezdí nikdo, jen ty. Očima aspoň napíše matka na čelo křížek. Ve vratech stojí, než zajdeš zcela. Co dělá potom? Za mázdrou oken a zobát peří, jak spící holub městečko mlčí. Až zívne vstane, kde já už budu. A nezbude po mně ani to echo dozněných kroků. I teď tu marně na chodník hrají sichravé. Všechny vás znovu obejít musím a všichni už jaksi patříte k tomu, neb tímto krajem, jenž přes zítku nahlíží, všichni jsme stejně poznamenáni. Všechny nás svázal v jedinou kytku, již zpívaje trhal po lesích hůkol, po mezích, v lukách, i v zahrádkách v městečku dole. Všichni jsme na jednu ladění píseň, jak slýchanou od téže půdy. Rci mi pak mrtví, kde počíná, kde přestává živý.
nemáme konce. A jediný jsme melodický hlas, jenž zpívá nás každého chvilku poslat se slovo. Marnotratný byl si jenom syn a srdce dal všem větrům v plen. Vždy schýlíš se a z dola ze hlubin zvon známý začne vyzvánět. Snad nežil si, snad pohřbíval si jen. Pohřbila noc, co nepochoval den. Však nejhlouběji zakopán je zvon. Dvě srdcí máš, s tím lehčím vyjdeš v svět a k těžšímu se vracíš jenom zpět. Z těch těžkých srdcí podzemní je zvon. Já jsem se tak dívala, jsem se prosila. Ona sice táhne ten sobotecký hřbitov, jak může, ale pojď si říct zvon ještě, pojď. Počkej chvilku, odbíjím 11. Sobočáci, odbíjím. Tak můžeš začít, on začne chvíli. S padalým listím vracej se zpět, s padalým listím dlouhých let. Byť marnotratný byl si jenom syn a srdce dal všem větrům v plen. Vždy schýlíš se a z dola ze hlubin zvon známý začne vyzvat. Snad nežil si, snad pohřbíval si jen. Pohřbila noc, co nepochoval den. Však nejhlouběji zakopán je zvon. Dvě srdcí máš, s tím lehčím vyjdeš v svět a k těžšímu se vracíš jenom zpět. Z těch těžkých srdcí podzemní je zvon.
Jsi totiž jen u slovcích.